Takže zdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme plzeňskou KT8, evidenční číslo 291. Pojedeme tady klasickou trasu linky 3 z Červeného vrchu na hlavní nádraží. Takže jdeme na to. Tak, my máme teda za minutku odjezd, pokud se nemýlím. Jo, za minutku máme odjezd, takže si zavřu přední dveře. Tak, zařazený máme. Takže můžu zadat jízdu. Dlouho jsme právě nejeli žádnou tramvajovou linku v Simtu, takže jsem si říkal, že by bylo super si dát další jízdu tramvají. Červený vrch. A ještě, když tady máme tuhle nádhernou linku 3 už nějakou dobu, už je to vlastně, už jsou to 4 měsíce, co tady můžeme jezdit touhle linkou a já to úplně miluju. Vlastně tohle jsou předělané Modřice, už několikrát jsem říkal, že v Modřicích jsem vyrůstal, takže tohle je pro mě úplně cool, protože to je prostě modřická smyčka v Brně, nebo v Jihomoravském kraji, takhle, je to u Brna. Dřív Modřice byly součástí Brna, byla to brněnská čtvrť, nebo část, ale teď už jsou samostatný, už jako hodně dlouho jsou samostatný. Tak, můžeme zavírat dveře, už máme odjezd. Tak a můžeme se vydat na jízdu. Příští zastávka Černokostelecká. Zastávka na znamení. Tady to moc nebudu hnát, protože tady máme stejně 20. Tady do toho prudkého oblouku. Tak a začíná nám tady rychlodráha, to znamená máme tady 70, ale na 70 to rozhodně nevytáhnem. Teď mě zajímá, mám nastavený 6:45 večer, už tady mám čas, ale už máme samozřejmě letní počasí a jde to aj hezky poznat. Ale zajímá mě, kolik povezeme lidí takovouhle denní dobu. Brzdil jsem trošku prudce, trošku víc než jsem chtěl. Ale nevadí. Příští zastávka na spojce. Zastávka na znamení. Tak, tady můžu dát 100% výkonu. Ono je to tady lehce z kopce. Takže se tady rozjedeme nějakých 65 bych typoval, něco přes 60 určitě. Což jako tu jízdu pak dělá takovou zajímavou. Je to hustý tady ta rychlodráha, no. Ale asi trošku uberu, protože je pravda, že ještě máme minutu do odjezdu ze zastávky na spojce a já si myslím, že tam budeme dřív jak za minutu, takže nechci potom někde čekat. Pokud se nemýlím, no tak já už tu zastávku tam vidím. Já ji trošku přibrzdím, protože si stejně myslím, že tam budeme muset stavět, už jenom kvůli tomu odjezdu. Máme půl minutky. A stojí tam někdo nebo ne? Nestojí. Tyjo, no tak to je prostě zastávka, kterou bychom mohli projet, protože nikdo nechce vystupovat ani nastupovat. Tak já jako tak zpomalím hodně, ale nebudu zastavovat. Máme 15 vteřinek. Tak ať tu zastávku projedeme hezky v čase. 5, 4, 3, 2, 1 a můžeme valit. Příští zastávka Vysokoškolské koleje. Zastávka na znamení. Takže aspoň takhle jsme to projeli. Na těch vysokoškolských kolejích si myslím, že někdo bude nastupovat, protože tam to prostě bývá, skrz to, je to jsou koleje, že jo, vysokoškolský, tak tam to bývá docela narvaný. A pokud se nemýlím, tak vysokoškolský koleje jsou tady napravo. On to tak jako vypadá. No a tam nám někdo stojí.
docela dost lidí. No, zase tak dost ne, ale někdo tu je. Úplně jako vysokoškoláci moc nevypadají, ale budeme dělat, že to jsou vysokoškoláci, kteří jedou prostě pařit do centra, že jo. Teď jsem na vás nechtěl zvonit, sorry. Vysokoškolské koleje. Tak, šup. Uvidíme na trase i jedno takové omezení. Tam na jedné křižovatce se dělá nový povrch, takže je tam rozkopaná křižovatka. Zastávka, nové zámky. Celkově je teďka tady v Simtově docela dost těch nějakých stavebních prací nebo omezení, takže jako to tu hru dělá zajímavější. A to mě třeba na Simtu právě baví, že to ani nejsou aktualizace, které musíte stahovat, ale ta mapa se aktualizuje nějak jako online prostě, live. A je to vlastně cool, že vy jednu noc vypnete třeba Simt a pak ho zase zapnete druhý den a už tam jsou právě nějaký stavební práce, takže někde třeba na nějaké trati tramvajové nebo třeba někde na silnici. Takže jako fakt tady tyhle věci tu hru dělají hodně zajímavou. Že fakt nemusíme celý rok nebo celý půl rok, nevím, jak často chodí ty aktualizace velký. Tady musím trošku prudce brzdit. Tak nemusíme prostě čekat do velké aktualizace, ale máme takový drobný změny máme prostě v průběhu roku několikrát. Tak, půl minutky zpoždění, ale to samozřejmě v České republice není žádný zpoždění, bych řekl. Příští zastávka, Mrázovka. Obecně platí, že když má nějaký spoj půl minutky zpoždění, tak vlastně jede de facto na čas. Tak pokud se nemýlím, tak tady už máme jenom 50. Ale stejně tu 50 tady nevyužijem naplno, protože zde máme docela prudký oblouk a samozřejmě i rychlostní výhybku, u které se psalo, že ona bude nějakou dobu nefunkční, nebo nějaký den nefunkční. Takže to by taky bylo zajímavý si ukázat, jak vypadá nefunkční rychlostní výhybka. Ono to jako zase tak zajímavý nebude, jo, protože ona to bude klasická výhybka, bude to fungovat prostě a rychlosti tam jsou potom jak na klasické výhybce, že jo. Tady kolega. Na Mrázovku dojíždíme docela s dobrým časem. Ale už to budu muset začít docela dost brzdit. Jo, to jsem nechtěl. Tady máme klasicky furt volno. Tady prostě nic jiného na těch čočkách nesvítí nikdy. No a to zpoždění jsme krásně dohnali. Zastávka, Tovární. Takže úplná parádička, takže to ani nemusím tak hnát. Jako pak v centru, asi za tou nemocnicí hlavně, tak tam asi nabereme nějaký lehčí zpoždění. Tak, cinknem tady na ten přejezd. Tady jsou pěkný bytovky takhle nalevo. Příští zastávka, Fakultní nemocnice. Jinak od příští verze by měla být nějaká tramvajová jednokolejka. Což jako teda bude hodně zajímavý, na to se hodně těším. Zas ta hra prostě chytí úplně jiný nádech. Tady teď mám docela nízký FPS, nechápu proč.
ale už je to asi nějakým způsobem dobrý. Tak a volno jsme nestihli, bohužel. Ale to teda bylo vofous, no, no, škoda. Tak budeme muset čekat, no ale tady přesně už budeme nabírat to zpoždění. Ještě pak tam v průběhu té křižovatky, no to je skladová, u té Novozámecké. Tak před zastávkou Novozámecká, jak je, světelná křižovatka, a už můžu jet, ok. Tak, jak tam máme ten semafor, tak tam je teďka rozkopaný ten povrch teda. Jinak tohle byla jedna ze tří tramvají v Simtu, která se před tou velkou letošní aktualizací dala využít na linku 2. Fakultní nemocnice. Protože je obousměrná, že jo? Pak je tam ještě KT8 v barvách metrobusu. A ještě tam je 30T vlastně bratislavský, že jo? Takže... Příští zastávka skladová. No, zastávka na znamení. Takže tady tyhle tři tramvaje jste mohli brát na tu linku 2. Jiný tramvaje vám ta hra prostě nedovolila ani vzít. Logicky, že jo? Protože prostě tam byly kusí koleje a musel tam člověk přejít do druhé kabiny. No, tuhle funkci už bohužel nevyužijem. Pomalu tady do těch oblouků, ono se to tady tváří tak jako nevinně, ale ono je to docela takový prudký ty oblouky tady. Tak, nikdo nechce vystupovat ani nastupovat, takže zastávku skladová můžeme projet. Příští zastávka Novozámecká. Ale stejně nestíháme vůbec, no. Přijíždíme teprve k té křižovatce a za pár vteřin už máme odjíždět z Novozámecké, takže vůbec nic nestíháme. Tak, tady si zablokujeme vyhybku. Rovně. A tam vepředu už můžeme... Jak bych tady viděl ty čočky. Tam vepředu už můžeme vidět teda... Můžeme vidět právě to omezení na trati. Máme tady teda 10 za hodinu, pokud se nemýlím. Je tady 10, no. Jo, tady pod tou výhybkou, nebo pod tím křížením, tak máme takhle rozkopaný ten svršek. A co jsem tam četl v novinkách, tak by to mělo být ještě víc rozkopaný právě v budoucnu. Teďka někdy v dohledné době, takže na to jsem jako zvědavý. Novozámecká. No a rázem máme minutku a půl zpoždění už skoro. To prostě tak dopadá, no. Příští zastávka Veletržní. Tak, tady dám plný výkon, protože tady je to dost do kopce. Z těch blikneme kolegů. Tady je to fakt hodně do kopce. A jak jsem říkal, no, když... Myslím, v minulém videu jsem to říkal. Tady, když špatně zabrzdíte na té Veletržní, tak vám ta souprava jako může aj ujíždět, no, což samozřejmě je příjemný. A nebo je potřeba potom se jako taky rychleji rozjet. Jo, teďka když já vlastně odbrzdím, že jo, tak mě to začne trošku couvat, takže musím hned přidat ten výkon. Příští zastávka Milady Horákové. Auta tady poslušně čekají. Nebo auto. Celkově dneska mám nějaký horší FPS, nechápu proč.
Jako já jsem si tam teda přepl viditelnost z 500 na 1000 metrů, ale mám pocit, že to jsem jezdil i jako poprvé, když jsem ten Simt jako zapnul, když jsem se vůbec nainstaloval. Prostě se to dneska nějak laguje, no. Tak, nákladák může jet, protože my tady budeme odbavovat zastávku. Milady Horákové. To on bohužel asi neví. A i když na něho blikám, no to nefunguje jak v OMSI, no prostě to je jasný. Ale už se zpamatoval. Tak, tady počkáme na čočky, mám takový pocit, že tady máme čočky jo, o něco dřív, jak právě auta semafor, ale jak vidím, tak stejně. Oni mají takovou akceleraci, že to je jedno. Tak, tady to moc rozjíždět nemůžem. Jo, teď nějak nešlo zabrzdit myší. Palackého. Dám tady radši blinkr, kdyby mě chtěl podjíždět nějaký motorkář třeba. Tak, a můžeme vyrazit. Zastávka Zvonařka. Tady to trošičku rozvalím. A teďka zase brzdění. Docela prudký brzdění. Zvonařka. Tady nám teda vystupuje dost lidí. Bych čekal, že všichni budou vystupovat na tom nádraží, ale to jsem se asi mýlil. Vezeme tam jenom 6 lidí. Teda. Příští zastávka, hlavní nádraží. Konečná zastávka. Tak, tady trošku v tomhle směru musíme tady pomaleji. Že tady jsou takový hrbolky, ten povrch tady není úplně nejrovnější prostě. Jako asi by se nic nestalo, když bych to tady rozvalil na těch 50, ale stejně ty oblouky jsou tady a ten povrch není nejrovnější, takže ono, ta rychlost je tady úměrná, třeba tak ta 20, 30, něco takovýho. Tak krásně nám tady máme hezky volno. Tak, blinker doprava. Snad do nás nenapálí z boku žádná dvojka. Vypadá to, že tam nic nejede. Nazdár. Tak. Hlavní nádraží. A jsme krásně. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Na naší konečné zastávce. Takže můžeme hezky zavřít dveře. Pojedeme asi na pravou kolej. Doufám, že si pamatuju, jak se to přehazuje. Ale my vlastně nemusíme, ale zablokuju si to tak a backspace jo a zablokuju si takhle hezky v obě. Super.
krásně do smyčky. Jak vidím tyjo, ty troleje, tak bych se nejradši zase projel trolejbusem. A pak zase musíme dát. Dlouho jsem nejel z 32 TR, mám takový pocit, takže nějakým dalším videu ze Simtu bychom mohli dát nějakou trolejbusovou linku se Škodou 32 TR. Tak, najedem si takhle krásně až na začátek tady toho oblouku. Tak, otevřeme si přední dveře a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like a napište nějaký pěkný komentář, pokud se vám něco nelíbilo, takže vlastně hnusný, ale napište to pěkně, ať to snesu. A u nějakého dalšího videa zase zdarec.